proč lež? Ne, Pepo, říkám přece pes. No, jo, pleš, pleš. Pes, ne, pleš. Jenom, že nechceš jít čertí papsku. Na zemi ne. Na půdě. Tam má přeci paní Kateřina tolik odložených věcí. To by bylo. Víš, ano. Dostaň tady ten kousek dál. Jo. Vidíte, to chce trochu diplomacie. No, ne, no, tak to zkusím. Počkej. Dvakrát obrátce, jednou hladce. No, moc hladce mě to právě nejde. No tady. Domácí zvíře na tři písmena. Dobře, uskované tam, kde je nikdo nenajde. Fuj, Jerry, nech tu vás. Celou zimu chodí sám. Kuží šek má ze sněhu, bez moc stojí na ledu. V začátku 20. století vlastně upoutala ta národopisná výstava pozornost i výtvarných umělců, jako mladých. A ty zjistili, že vlastně ta loutka, viděli sice, že tam jsou vystavené tradiční marionety, které jsou podobné těm jakoby lidským postavám, ale jakoby najednou začali vnímat jakoby kinetickou skulpturu a měli chuť si ji taky jako nějakým způsobem zkusit. A to si myslím, že bylo strašně obohacující pro ten druh umění. No já si myslím, že je to loutka je v podstatě hrozně dobrý zprostředkovatel, jak přiblížit dětem ten dospělej svět. A děti na to v podstatě reagují a přijímají to jinak, než když koukají na dospělý, jak jim hrajou nějak divadlo. Takže já mám pocit, že to baví děti na to koukat a baví to dospělý vlastně inscenovat pro ty děti. A proto si myslím, že to má takovou obrovskou základnu, jak v tom amatérském, tak profesionálním divadle tady u nás. Je to
úžasné odvětví, které rozvíjí imaginaci, které vede k tvořivosti. Jsou to věci obyčejné a neobyčejné současně.